Ježišmarja, dobrý. To bylo dobrý. Jo, já jsem vám pomáhal, víte. Byste se jak nechal líst, ne? Ne, já jsem vám pomáhal, abyste to lípka. A nezapomeňte si utřít prdel, tak ještě nějaký je, no, to je pravda. No. A kdo vás nabral, ten zástupce, ne? No jasně, ten plešatý. Dobrý. By the way, to není Petr Tajnej, to je nějaký typ, který ho imituje, ale jako není špatný. Já jsem v klidu. Ty vole! V klidu, mám to pod kontrolou. Ještě jo, a víte o tom, že normálně se má ještě 120. Já vím, jo. Ale já jsem výjimka. Když jste šéf šerifů, tak jste výjimka, ho. Přesně tak. Já... Ale když to udělám já, tak nejdu prej. Dětku, debile, vole, jeden debilní, co to zase děláš, ho. No, to no, prostě, časem se to projeví, no. On to vyžil, tady budu a jejda. Je. Co je? Ale. Ty vole, zase mi chci jenom. Ty vole! Já! Ty vole, cože? Dobrý, vyřešil jsem to, nic, pohodě. Co to bylo? Nevím, to bylo hodně zajímavý, ty jo. Já jsem miliardář, můžu ti něco koupit, jestli chceš. Já chci Lambo. Chceš Lambo? To, co a chci odejít. Počkej, poslouchej, ne, kromě věcí, že ti něco koupíme, že tě pustíme, že přestaneme. Něco, co teďka chceš, třeba pití, no, nějakého tady tohle kluka, nebo cokoliv. Chci pustit. To ne, říkám ne, ještě jednou to řekneš a řeznu tě. Ne, tak chci někoho, kdo mě odsaď odnese. Ne, to ne, cokoliv s tím ne. To chci odejít. Chci jednou piču a rošlapu ti to jinak. Chci, aby už jste toho nechali. Tak vás to říznu. Ne, ne. Kamo, já si tady lítám. Já se lítám s pechtím tady hráča a najednou uvidím tady s tou kámo, když s pechtím hráče, úplně mrtě random, kámo. Nasladám to. 5 minut na to silný čup. Jo, ale proč to děláte? Proč to děláte? Počkej. Kámo, to jste grusy, tady ještě nějaký borci tady vám. Vůbec nevím, kdo jsou ty, tady ti týpce byli asi kartel nebo něco podobného a mučili tady borce, ne jo? Kámo, natáčení se zapal, kámo, nejvíc pozdě, ale ty píču. Jako dost zajímavý, no. Ty do auta. Ti. Pojď, ne. Ty píči, nebo je potřeba psychologa. No, nebudu vám mát, to bylo celkem dost zajímavý a sice zapasná natáčí nevíc pozdě, takže úplně na píču, kámo, ale to, co se tam dělalo, tak to bylo RPčko trochu na něm levelu, jako to bylo dost dobrý, to bylo dost dobrý. Kámo, ale jako tady ty ohně vypadají jak dobře. Kurva, to je žár. Jsou tady 4 hasiči, kámo. No vlastně já jsem jeden z nich. O, tady stavba, tady začal nějaký obrovský požár, hoří restaurace. Dobrý den. Dobrý, co? No... Jedeme, chlapi, kurva, jedeme! Hej, hasíme vodu až potom, jak vypneme pojistky, hasi. Dobrý. Já už to tu vidím. No do prdele. Ty vole! Tak jdeme, no. Potřeba vypnu pojistky, jo, tam. Hele, vypneš pojistky a... Tady se děje nějaká největší přestřelka, ty pičo. A my jsme uprostřed toho, ty pičo. Prosím, zapusťte prostor, to tady nejvíc nebezpečný, tady kous. Okej.
Dej tam mu! Kurva, no. Ty vole. Počul si ty v pořádku, páni hasiči, alebo... Ano. Dobrý. To byly jenom petardy, jo, chvíli doši, tady se nic nestalo. Já jsem mu tam zamknul, pardon, pane, pojďte, pardon. Jo. Už se šití nebo ještě někdo? Já jsem šití. Ok, vy zamknul kapitně, zamyky. A vás neznám jako hasiče, pane. Ne, jsem tady výpomoc. Jo, výpomoc, dobrý, no. Teďko musíme prošetřit a vypátrat, jak vznikl požár. Tady to je auto na to. Tam jsou různý všechny věci, musíme prostě vyšetřit. Jo, takový technik klasický, znáte to, ne? No určitě. Proč se vás, pane, my máme podezření, že to někdo spáchal tady, ten našli jsme tam špalky a sirky. Takže já zavolám policajty a všechno. Ne, tak oni se přiznali, že hadili petardy. Ale piču, že tam byly špalky, tam nebyly žádný petardy. No, šéfe, co tu chcete? My jsme volali policii. Fakt? No ani ona přijela, až teprve vy jste tady projížděli okolo. Páni policajti, poslouchejte mě, já jsem šel asi čudíky, můžete mě poslouchat? Ano, posloucháme. Já jsem teďkon tady něco jako v roli technika, zjistili jsme prostě, jak já vzniknul požár. Tady kolega po mé straně, jo, tady teda tenhle ten. Ne, já to... A tenhle ten druhej. Ne, tady tvrdil, že nějaký ten prostě požár vznikl no. Tak, že tam někdo hodil nějaký špalek. Špalek jsme našli dole v kuchyni pod krabicema. Ti chytli ty krabice a z toho vzniknul požár. Ano, tady vám to předáváme v pytlíku, jo, takže tam budou určitě důkazy, kdo to udělal, nějaký otisky prostě. Jo, tak my to předáme detektivům. Výborně, kolego, předej jim to. Váš kontakt, jak by vás chtěl kontaktovat detektiv. Díky, pane. Dobrý. Takže to všechno tak naschle. Naschle! Prostě budete muset znovu vymalovat, vy já nevím, co říkám. Nevím, pod kodem jedna, jo, klasika. Je, ono prší přírode na naší straně. Ty vole, blesky, ne, na té piči. Ani semafory nefungují, ani elektrika, nikde nic. Kurva. Já se bojím. Bude dobrý, kolego. Já to tam naběhnu jak hasič, ty vole. Tak to bylo insane. Já nám to všimejte, já se to tady zaznamenávám. Ona ví, ona slyší tvoje kroky. Ty debil, mi srdce natukla. To je koko. To je koko, ty vole, to je idiot, kámo. Jak mu tak, jak jsou čárty. Mě zle porcí a brčí. Já se posledním, já se porčí. Já se pochcál už, vole, po nemluvé kaluš. Cípek, ty to ještě nakládat, typ kokot, zeď. Ty vole, no, počkej, tady se jedno nabízí. Pojď do mě, brok. Oh, dobrý. Ne, pořád, pleč. Přestaň s tím masákem, ber mi to FPS. Kurva, dělej zařvy. Zařvy, ty kurva, jedna. Dobrý. Dobrý. Jste se klíde, už jste sotkyni. Tak jo. Studejte si boty, poslouchej. Posloucháš, jo, doufám, počítám. Že jo. Teď se poserete, čekuj. Dobrý. Jasný chwyt tak gwiazd jak kłoda leże. Nie wierzę, co się dzieje. Jak kura z głodu pieje. Always move, you never dance. Such as wet, it's close to run. Take my light, dragon dance. Finger zack and windows down. Hot pulling me in some class. Drive around and pop and pop. Rukuka first person teď. Co se tady děje, Bore? Ježišmarja, dobrý den. Ty vole, jakoby já nechci říkat, chlapi, ale strašně vám to dneska sluší všem. Tak Láďo, ty seš prostě šéf, kule. Já jsi prostě šéf.
Uklidni se. Čili se vykrádá se někdo. A to před sebou se spekrá. Obchod 411. Se 4 rozumem jedu zbýt. Které? Pak tam je na střešení. To jsou naši, to jsou naši. Dobrý, já se bojím, já se neviděl. Jeden je v obchodě. Hej, udělej mi trochu jakože krycí palbu, jo? Jo, kryuče. To se oba pokumy. Bravo, jedna, kdo střílí, kde? V obchodě ještě jsou. To jedna, bravo, jedna za barikádu to Riotem, jo? A vy jste se kryli, jo? Bacha, bacha. Tebe tam, vole, tak ne. No Petr, jo, oni tam jdou, bojí to pod kontrolou, borci. Dobrý chlapi, kolik jich tam je, ale? Dobrý, já to jdou. Tam ze střechy. Naproti obchodu. Na levý jeden. Přestaňte kurva! Kurva! Slepý kokot! Jste zdávávaj se! Vzdávaj se, prej! Nemáš být tak blízko, mi potom vždycky ujde ruka. Dobrý, dobrý, dobrý. Ale vzadu. Bravo 1, KO 4, zajištění. Hustý, dobrý. Zavolejte MSka, zajištěte v oblast. Se dobré. V pořádku, všichni v pohodě. Prohledat, zajistíme oblast. Ty pičo, ten má... Ten má hodně dírek u sobě, vidíš to, tady ten? Máš něco s hlasivkama? Tak jo, tady v pohodě jsou 4, ale ještě mám pocit, že 2 nebo 3 byly na střechách. Ty pičo, víš co já? To je hodně jako limitované edice, vidíš to napravo? Jo. To auto? Jo, vidím. Víš, jak je zdeformovaný? To vidíš, jak moc se s tím stalo, ne? Tyhle, to je jiný transformer. Chceš párek? Jo. To, máš smlouvu nemám dneska. A máš něco jinýho? Pára si možná můžeš oblízat, jestli chceš. A tvoje už jsem zkoušel dneska. Které tady to musím zaškrtil na ruku zaškrcovat lampe, přímo okný totálně rozstřílené. Vystupte z auta, vystupte. Je, mravenců. Ty pičo, kolik vás tady je. To nechápu jako, co to mělo znamenat. No, jak se říká, ustlal si postel. Ale škoda, že to nedostala revolverem jako. No. A fakt nemáš ten párek. Oni jsou schopni moje utýst, tyba. A ti podívám, že oni mají utečou. Tak jako, co jsi pověděl, párek? No. Dneska nemáš? No jako mám, no. Koukej. Vidíš ho? Ty vole, ten je malej. Ty vole, co to malej, že to je normální S-kovej. Ty vole. A to asi bejval, ty vole, někdo už myknul. Ty jsi taky vybíravej, ty vole, ty jsi taky vybíravej. Furt bude něco, furt někdo něco do píči, člověk nemůže normálně. Já nevím, proč potřebuji všichni tebe. No. Počkej, já tady zaparkuju, já potřebuji se naplnit jakoby vapo tady. Láďo, furt něco potřebuju. Pičo, já se probudím, první co hodím, tak já si skoro necelý 40 zmeškaných zpráv do píči. Udělej zvuk lenochora, prosím tě. No neumím. Někdo tak to zkus. Já nevím, co je, jak já zvuk lenochora. Taky... Udělej to, udělej. Já to neumím. Tak zkus to do píči, ne? No počkej, musím zapojit Skrillex. Počkej, ti asi podruji. Wow. Tak počkej, já se tady jenom to připravím na to. Tak pojď, udělej to. Dělej. Wow. To je ono? Tak ještě jedno, ale pořád je teďka. Teďka to je fakt jako... Tak počkej, já si musím poslechnout, tak oni dělají zvuk. No. No, jsem připravený. Zkusím, jo, jenom. Neumím to. Aaaa!
To bylo magický. Ty vole. Vidíš toho? Dobrý. Tak sleduj. Koukáš se, jo? Tak sleduj, co s tím udělám, jo? Ty vole, hele. A, ale, a, čip, hop. Tam jako zakřičet. Hop, hopa, hopa, čip, hop, hopa. Kukeramě, jak jenom, jsem nezastavitelný ty pičo. Svítí slunce nad hlavou. Čurej se má, čurej tam. A já se vsáknu do tebe, takový štěstí už nejdeš. I kdybys šel až do nebes. Děláme meeting, je kucí meeting na zásah. Šel za ním, myslivec. Péru na klobouku. Pejsku náš, co děláš? Kafe. Dobre, to bylo. To ty máš dobrý hlasivky. Co po mě chcete? Abyste šel sem. Jo, dobrý. Že vy k tomu zátahu už taky máte co říct. Jo, tak jo. Už jsi říkal, na co bude zátah? Ještě ne, co? Jo, říkal jsem to. Dobrý. Hej, tak mě poslouchejte vy, bandou kretérů. Posloucháte mě? Dobrý, tak budeme dělat zátah na takový ty žlutý svět, co se tady potloukají městem vzáté, ne? Takový ty Mexikánce, ty kabronc. No, dělej tady bordel, střelí tady po lidi, taky půjdeme prostě spacifikovat, zničíme, rozumíte? Prostě to půjdu do životí, půjdu, rozumíme si. Jo. No. Tak budeme střílet. No počkejte, ale ten zásah musí proběhnout prostě jako v klidu perfektně a s maximální precizností, jestli tam přijdete a budete střílet vzduchu jako skurvení kovbojové do piči, tak s tím se vyřešíte, že jo? No, tak to jsem teda zvědavý, vole. Za mě pojďte. Kleknout? Nikoho tam nevidím zatím. Kleknout. Jaký agresivní, ne? Tam je druhý tým na druhé straně. Tam je žlutý auto jenom. Bacha, se dáme navzájem před držku, vole. Já se bojím, že típnu vlastního, nebo jedou típne mě, vole. Už to vidím, chápeš. Ty pičo, bacha, žlutáci. Na to bacha, na tajist, ty. Na to ty bacha, to jsou fetky. Před dveře. No, je to tady. A ono típnul, to je krten. Pičo, to jsou krteni, kámo, oni prostě, jak jsou blízko u sebe, tak oni se říkám přes pažbu, já to pak musím oživovat, že jo. To říkám, Jiro, tady nebude, že jo, to je jasný. Já mi tady zátak na Vagos, akorát, že já ti říkám, že někdo buď viděl stream, a prostě nejsou teďka jako, že jo, v tom, což je úplně jasný. A nebo přece celkově tady nejsou, že jo, teďka. Ty vole! Ideálně prohlédl, co nejdůležitější. Dobrý, jdeme dál, neohříme se, jdeme dál. Ještě to nemáme celý. Ale tak... Běž tu čoku, skurvenej! Dobrý. To čok, ne, blokuje dveře. To říkám, no, tady nikdo nebude, no, jako. Protože Vagos momentálně, na severu jsou takový, jakoby, že... Se jim tam furt mění šéf a celkově je to taková zvláštní frakce na severu, jako je jediná, která takhle prostě se mi zdá úplně nejvíc nestabilní. Že tam prostě nemá úplně jakoby aktivní, jak to říct, aktivní, ne, neaktivní hovno. Prostě pořádný nějaký ten, jo, protože pořádný gang tady není, pořádný hráči tady nejsou to. Tuším, pane, můžu se zeptat, kdo jste? Já jsem ochranka, prosím vás. Ochranka. Ochranka, to je to, co chrání... Jakoby někoho nějaký hodně vyššího. Tak můžete si za pána má sednout a pokecat. To určitě nepřipadá kůlo. Jak mluví vorec. Pane kolego, tohle se odpuste. Jdem hulet víc. Jdeme. Pokračuj, jedeme. Vorci, jdeme pít. To si živíte, pane. To je odpad společnosti. Se strašně líbí, jak Stormy, on mluví jakoby takovým prostě... Jakože, když mu řekne, uklidněte se, tak od něj to zní úplně, já nevím, zvláštně, to se jako popisuje, ty kokot.
Chápete, ale teď teďka jsme točili zavedli tu vládu už i v tabulce hráčů a tak. Chce se podívat, třeba je pan starostavební. Dobrý den, pane. Dobrý. Slyšíš, tak on mluví. Chtěl by to ty limuzíny vybavit nějakým jakoby pitím. Pitím? No jakým jako pitím? No nějakým vínem třeba. Jo, vínem. A víte, že nemůžete pít jako v práci. A to nebude pro mě. A pro koho? Ale to vám nemusím vzdělovat. To je moje soukromá informace. Tak já něco domluvím jakoby s Alžbětou. Alžběta, to je vaše přítelkyně? Ne, to ona tady sekretářka, ne? Jo, to je taková ta blondětá, že? No. Jo. Pane! Ano? Už nic? Nic, mě srandu, jinak zítra budete bez práce. Paru, pane. Ale je sakra, nic uvidíte s těma vlasama. Co je s těma špatně? Jsou dobrý. S těma můžu někoho uškrtit, když jako se na mě špatně podívá, rozumíte? To je taktická výhoda. Umíte nějaký vůbec bojový umění? Jo, umím tai chi, taekwondo a ujú thai. Jo, já jsem tak jakoby koukal na ty internety. No. Jo. No. Jsem jakoby se včera večer na to koukal, vůbec jsem tomu ale nerozuměl, ale podíval jsem se na to. A viděl jsem tam, že jakoby existuje jako nejmocnější umění a to jakoby kung pao. Bylo by dobrý, kdybyste se to třeba naučil. No jo, tak jako já to můžu zkusit. Vy jste doktoři, jste důležitý jako tady ve městě, potřebujeme vás a musíme vás jako nějak taky jako financovat. Mm. Tak co pánové, myslíte, že můžeme vyrazit? Můžeme jet teda dál. Dobře, dobře. Na shledanou. Já jsem se ještě nepředstavil, já jsem teda zástupce ředitele, to už vítám, jmenuji se Jakub Krácha, jo? Ano, dobře, těší mě, těší. Na shledanou, na shledanou. Krakonoš je na opoště nemocnici, opakuju, Krakonoš je na opoště nemocnici. No, radši nebudu slova jménem. Co jsi to říkal, pane starosto? Nic, jděte dál, prosím. Tak. Ochranko, prosím vás, zjistíte nějak trochu podle pravidel. Pane, aspoň majáky. Však já mám zaplý majáky, teda to, mám majáky, mám. Jo, dobrý, dobrý, pořád. Tady Lens, kámo, teďka nám bude streamuje, jak tady, no mají prcaj. Mají prcaj, zase. Počkej, Vár, to strká tam jebu. Jo. Co to je za zvrat, ty pičo? Co to je? Láďo, to je ještě větší content, kámo, dělej, hudni se a sleduj, kámo. Ještě větší content. Tykáme v borci, dělám... Jdeme raději naletět, kámo, jak tam... Kde jsou ty svině? Už tam jdeme. Že kluci, teďka jsou 2 hodiny ráno, jo, takže prosím vás, neníčíme tady nikomu RPčko, jsou 2 hodiny ráno, jo, takže v klidu. Pomoc! Mě napojíští v auta. A kurva. Aha. Yeah.